Dobrý. Připravit. Točíš, Lukáši, točíš. Levá! Pája. Vojta druhej. Fílo, když budeš takhle stát, s těma nohama, jak jsi stál, nemá šanci. Levá! Jedna, George podle mě druhej. Levá! Kluci, to dotočení bude až tý kuželce. Nepospíchejte a udělejte to navíckrát, jo? Nesnažte se to udělat na jednu. Pravá! David Dudovský. On měl nejčistší. Ale hodnotím, jak je to udělaný, jo?